Zlevní byty v České republice na polovinu ze svojí hodnoty. V článku je zajímavá statistika, a to ta, že rok 2009, 2 plus 1 v Praze na sídlišti, cena zhruba 2 až 2,5 milionu korun. Dneska 2 jednička na pražském sídlišti 7 až 7,5 milionu korun. To znamená nárůst ceny 3 až 3,5 násobek, když to mzda byla tehda 22 tisíc korun, dneska je okolo 40 tisíc korun. To, kolik lidí na ní opravdu dosáhne, tak mi teďka stranou. Důležité je si uvědomit, že cena nemovitosti dokázala předčít inflaci, dvojnásobně předčíst růst mest, a je to dané tím, že prostě úroková míra sazby byly strašně nízko po strašně dlouhou dobu. To znamená, čím výše, čím déle bude úroková sazba nahoře, tím je větší šance, že ceny nemovitosti půjdou dolů.